Takže zdravím všechny youtubery, tady je Ninja a vítám vás u dalšího dílu Happy Wheels. A proč mluvím tak divně, to sám nevím. No nic, tak se podívám, jestli jsou konečně vytvořeny nějaký levely pro mě. No, silně o tom pochybu. Jak jsem říkal, vůbec nic. Takže přemýšlel jsem, co si dáme za levely teď a napadlo mě, že si dáme buď něco z tohohle. Tak to musím vyzkoušet. A pak si popřípadě dám nějaký zombie levely. Protože ty jsou fajn. Všichni je máme rádi. Viděli jste to? To bylo epic. Jo, teďka mluvím jako nějaký magur, ani nevím proč. Bude to asi proto, že je 9:45 večer. Mám otevřený okno. Já nevím už. Ale ne. Prostě. Dneska už jsem se trošičku nenudil vlastně. No. Já vlastně ani nevím. Já už ani vůbec nevím pomalu, co plácám. To bude asi tím, že je večer. O nic, no. Juhu. Pěkně. Tak, co vyzkoušíme dál? Ještě si dáme tohle a pak si dáme nějaký ty zombie levely. Počkej. Of the screen. Vůbec nevím, o co tady jde, protože jsem si to nestihl přečíst. Ty vole. Co to sakra je? Co to sakra je? To je divný. OK, už se nebudu dávat žádný level s drogama. Tohle je totiž úplně divný. V životě jsem nic divnějšího neviděl. Až na tu muchu, co mě leze po monitoru, kterou naštěstí nevidíte. Zkouším to znovu. Don't move. Aha, už chápu. Když se změní ta barva, tak se nesmím hejbat, jinak bych umřel. No, tak uvidíme. Ty vole, to je divný. Tohle je fakt nějaký divný. V životě jsem nic divnějšího neviděl. Kromě hry Zombie Tsunami, což je na mobily, na App Store. A to je taky dost divný. Kdybyste náhodou v pozadí slyšeli nějaký hlasy, tak to je. What the f... Co to sakra bylo? Tenhle level musel vymyslet nějaký feťák. Jinak nevím. Je to
dost divný. Já vím, každou chvíli říkám divný. Nevím proč, je to prostě divný. Dělám si srandu. OK, už se to po několikátý opakuje, tohle už není sranda, lidi. Co to s... pro... boha... pes? To je jako fakt? Co to má sakra být? Tyjo, tohle je... Já vím, řek... what? Co to pro boha je? Sakra, co to bylo? OK, tohle už mě jaksi přestává bavit. No jasně, no. Tak nic. Jasně, pro mě žádný levely vytvořený nejsou. Takže... je čas na... tak, ze srandy, že jo. No tak schválně. Wow. Tohle je divný. Jo, už jsem to zase řekl. Jestli s tím má někdo problém, tak je to jeho problém. Tohle vypadá... no. Už to ani říkat nebudu, protože za tenhle díl už jsem to řekl mockrát. dobře. Tak jestli je to to, co si myslím, tak tohle bude zábava. Jasně, je to to, co jsem si myslel. Madman. A ne, černoch se sekačkou. Nemyšleno rasisticky. What the... demo. Zombie apokalyps. Koho si mám vybrat? OK, tak si vyberu toho. Aha. Aha. Já. Tak. Vlez tam, když mi jde. Aha, tohle má trošičku jiný ovládání. Trošičku jaký? No samozřejmě, že... zvláštní. Vy jste si mysleli, že řeknu divný, co? Ale to ne. Takže tohle už je 9 minut z 10, takže dohraju tohle kolo a... no. Takže... jestli se vám video líbilo, tak dejte like. Jo, když tak dejte odběr, komentář. Napište do komentářů, jaký levely si mám zahrát a uvidíme se v